Tak tady máme klarinet a pro ty, kteří na to ještě nikdy nehráli nebo jim to nikdo neukazoval, tak jak začít? Nejjednodušší je asi tak, že spodní red přes zuby, horní zuby opřeme přímo o hubičku, o to dřevo a mírně zkousneme. Doporučuji ze začátku nezakrývat žádné hmatové otvory a jenom silněji fouknout, udělat takové t, aby se nám plátek rozkmital. A když se rozkmitá, tak už chytíme hmat jako na tom G, palec zacpaný, 3 horní otvory taky zacpané. A když nám to pěkně funguje, můžeme opatrně sejít až na nejnižší tón, kde je potřeba pěkně pohlídat ty prsty, aby ty dírky byly dobře zacpané.